Teď koupil ment, ano, přesně tak, ment teď najednou z dovolený na Moravě, přijel za mnou na Vysočinu, koupil mi kebab a jel znova zpátky na Moravu. Výborně, kámo, dobře přemýšlíš. Zkusím speed bridge, jsem buch, če zvládnu to? Hele, mám, kde je další iron, tady, jo. Třeba bloky, třeba bloky. Tak? Extrémně hochu jsem to jsi postavil. Jsi god hochu. Díky defuser, kámo, tak ty jsi idiot. Jsi na tom? To. No, málo bloku, málo bloku, David to trouvil. Co? Ale piču, vole, jsi tam nebo ne? Teď už jo. No nic, dobrý, super. Já to vyupgradím ten, když možná jsem to udělal špatně teď. On už je i ten druhý. Pojďte sem někdo rychle, na mid. Bidigo, musíš běžet. Jdu. Jsme čím nejlépe. Jdu. Nebo s tvojí mámou, to je taky docela dobrý. Odpuzovat. Dík, atakuj ty naproti nám, ať se sem nedostanou. A farmy dia, já jdu odníst tam těch 6. To bylo náhodou vtipný, vole, kde jsou ty XDčka, kurva? Co to je za týmu, co to je za barvu? To ani neznám, kámo, tady není periodický tabulce, tady ta barva. Period, no. Co? Ty jsi naučil nový slovo, veď, ty pičo. Stopro. Vy ani nevíte, co to je, ochu. Jo, promiň. XD, dobrý čet, dobrý, už se cítím dobře s ním. A víš, co bude z té tabulce? Jo, železo, kopr, let's go. Diamanty. Jivíku, šikanuje, máš dia? Mám na. Dej mu šikanu. Až modrý, co tady staví, pojď na modrý. Ok, on teda každý si držte jedny a budem tady farmě diamanty a nedáme jim. Grume, ty jsi buch. Dejvíku. Straž ho. Musíme to tady holdit, ať nemají diamanty. Mě se nedá vyskočit nahoru, co? Ty mi si zničíš vajíčko, ne? Lásku, to jsem moc rád, že nejsi šihotná. Díky za objasnění. Strážím tady ty, jo, když tak. Jste tady někdo na středu, nebo ne? No, já farmím diamanty. Ještě dva diamanty, máme level 2, oni nemají ještě žádný. Let's go. Ještě jeden diamant. Upgradím to na dvojku. Musíte to tam tankovat co nejdýl, aby prostě neměli diamanty. Je na středu, pozor, má málo ale. Na středu má málo. Grume, otoč se, nebo něco, teda Grume. Dejvíku, zkus si tam latit. Tak kupte za irony a jdem tam znova, když máme dia na dvojku. Na dvojku to. Tam nestíne nafarmit to. Nakupuju. Už tam běžím. Najednou tlaky hned z začátku. Kámo, ale strašně tryhardi. Já strašně mám rád, když někdo tlačí. To. Dejvíku, mlč. Mudr dělá to samý, sráč. Padlo taky, debil. Padlo taky, ale jsem na středu dělal, jo? Nemá diamanty, furt nemá diamanty. Mám další dva, ze středu. Mohli by se ale obsadit ještě ten prostředek, tam jakoby... Ne, ono stačí to, že jo, když teďka počkáme na level 3 diamanty a pak je pušnem. To co nezapil? Mám 3. Vy čo máte za skiny? Ale na tom, že jo, tam nic, nikdo jako není, ještě postavej na ten střed úplně hlavní. Tak můžeme tam mít. Chceš bloky? Nějak. Jo, potřebuji asi. Já za chvilku jdu na mít. Ne, to vystačí. Ne, je tam jeden ten hoku, jeden tam chybí. Tomu tady jeden mám tu jako kráva, jakoby, sorry, ale... Už tam běžím. Už to mám. Let's go. Je za náma, borec, Dejku, pojď mi se mnou, pojď se mnou. No tak vrať se, a půjdu první. No, jdu, ale... Pachá díra. Pozor, díra. Hej, on nevzal ty dia. Máte to? Tak jdeme zpátky, kam mám 10 diamantů a Devík má taky asi 2 nebo 3. Tak mi hoď a máme rovnou level 3. No let's go, pánové. A půjdeme rushovat hnedka. Let's go, če, tohle nejrychlejší hra, co jsme kdy viděli. Hodíš mi? Na diamanty. Jo, já jsem začal, hodíš tam. Kolik si obnovit gold? Máme level 3. Já už tam jdu. OK. Ještě goldy, prosím. Tady máš 2. Nice, dobrý, tak máme akorát. 15 goldů potřebujeme na helmy. Co ti mrzká, kámo? Nafarmíš mori 15 goldů? No kámo, snažím se, mám zatím 3, no, tak já tady nechám a jdu na střed. Okay. Mám 4 goldy. Jsi na středu Divíku, nebo kde jsi? Jo. Tak já jdu za tebou nějak. Tady je totiž debil jeden. Mám 5 goldů. Já mám vysel ty dia. Nice, dobrý, mrtvej? mám ty dia. Nice, dobrý, super. Další 6 dia a 5 goldů nesu. Dobrý, mimo ty kony, ne. No, pojď to do níst, jsi buch. Milanku, zdraví, víte na streamu, ahoj. Hodíš mi to, prosím? Vydal zatím je goldu, tady máš diamanty. Ty goldy klidně taky. Okay. 15 goldů už mám. Akorát. Já upgradím tady tu cestu k tím ironům vlastně. Zkusíte rushnout ještě jednou pro diamanty? Já už jsem rushl, už mám 2. 20 dia potřebujeme ještě. Je tady nějaký borec na středu? No, vidím. Musím, ale... Jdu mu dozad. No, tak... Jak? Mrtvej. Nice. Mám půl kápek. Teda půlku srdíčka. Jseš ty, defuser? Mám další 3 dia. Let's go. Samle borec. Počkej, na, tady vím, když tak diamant a běž. Je další. Další 5 dia nesu. Jseš buch. Nice. Goldy asi nemám upgradeovat, ne? Asi ne zatím. Okay. Máš ještě goldy? Rozdej drtič. Jo, tady ještě nějakých 15. Let's go. No, tak 11, no, sorry. Pojďte na to. Sejdem se na ostrově a jdem pušnout ty nuby. Jde na nás jeden borec, jo, pozor. Nemůže nic. Je to tak jídlo, jo, všude. Tady nahážu. Dejku, jde ho schodit.
Dobrý. A ti neschodí na mě bohatě. To ani vytrolil. Za váma, za váma. Mám 5 diamantů ještě. Vidíš mě? No, budeme ready pushovat. Mare, pojď sem, pojď sem. No, no, no. Nice, let's go. Ještě dej výku, dej výku. Počkej, já se vyhýluju. Leží ti to tady na zemi. Dobrý, vyhýluju. Já koupím krumpáč a můžeme jít pushnout. A který si vybereme, pánové? No, můžeme všechny momentálně, počkej. Ještě 3 goldy a jsme no. ready běžet. Po frmáč, no tak jako ty vole, dneska nějak jinem, no, hochu. Mari, jestli jeden chceš, tak se najet za tebou. Já už jsem se napapal, nebo, už jsem tady sežral. 880 savů máme, ty ve, to je hodně dobrý, hochu. Ani nevím, jak to. Vidíš mi to, prosím? Jo, už za tebou. A každým koupím spícku, tady máte spícku. A potřebujeme ještě... Ty vole. Ještě 3 a běžíme. Běžíme, počkej. Mám jeden gravity pro jistotu a můžeme jít. Jdem na ty nalevo hnedka. Pozdali, co ty díry, ochu. Dejíkový. Sraň, jak moje? To jsem nedělal já. Jdem na ty modrý doleva hnedka. Kam chudák zmatený ze života. Jak jdem. Se ještě obrátit někam? To nejď. To stíhneme, než se respawne. Let's go. Oni nemají furt aktivovaný diamanty. No je, jsme tady. Vyní ten, to vajíčko už. Já nevím, kde je. U svým vláka? Nahoře. Běžím. Kopu jo, jde obsidian, ale nebudu vejstit ten granát. Jo, kopuji obsidian. Mary utíká za tebou. Fakt? Jo. Jeden se, jeden se stáhne tak nám. On je schodil ten pičus. A já nevím, proč se za ně utíká, proč se nechala, nechala jsem dojde. Pičus, je to tak. True. Jsem pičus. Tak si kup to nový gear. Borci totiž utočili na druhý, vole. Tak jdem rovnou na ně. Počkej, tady je borec ještě tady na středu, ale to nám asi nevadí, nebo má něco, ne? Můžeme pušnout klidně asi. Jo, to je fóď, kámo. Aby nás neschodil sráč. Já, no, bude nás zkazovat ochu. Pojď si dát enderperlu aspoň jednu a potom no, to, vole. Počkej. Hele, vyšlo mi to přesně na armor. Jo, tak jdem pro enderperly. Kolik máme dia? Kolik to je dia? Já mám 6. Tady je dalších 8. Mám jich 8 diamantů, jeden u nás na středu, debil. Když on odkopal mi cestu, jo, nemůžu se vrátit, pánové. Už tam běžím. No, můžu se vrátit. Jdem tam. Jsem tady, dobrý, No, můžeš je bejtit, jestli chceš, já mám totiž enderperlu. Já mám 8 diamantů, moment, já se taky něco ještě koupím, okay. Můžeme tam vletět. A můžeme mít 3 nezávislý jako spawny diamantů, jako. Ty zelený nemá žádný gear, teďka jsem jednou zabil. Já si koupím taky enderperlu. Jo, jo. Mám. Máme speedku minutu, takže tady máš, dobrý. Když tak, Davíku, 4 diamanty ještě. Yes, a běžím za tebou, pojď jo. Yes. Tohle se staví za náma, jo, přes ten, přes hořejšek, když jako Davíku sejmi nějak. Počkej, tak tam počkej Davíku, klidně. Říkám tu. Hážem, jo? Yes. Hodil jsem ji tam už. Já taky, doufám, že tam letí uchu. Mám si koupit luk, nebo nemám ty Já jsem to troubl, kámo, netrefil jsem blok. Mám si koupit luk, nebo to mám ztrát teď? Já potřeba, že jsem šel spíš pomoct, já nemám to jak vykopat. Okej. Okay. Máš dia? Oni nemají nic, uchu! Oni nemají doslova fakt nic! Já jsem to troubl jak bomba. On fakt, že se nemohl přes ten vrch. Ještě obučet. Ježíš, nemlaď do mě, vole. Nějaký It's Danny 69. Tady do mě furt mlátí trochu. Mějte ticho, chat. Oni nemají obsidian. Oni nemají obsidian! Nice. On nedoskočil, kámo. Ty koko, co to tady je zastavitele nahoře? No, on chtěl skočit. Aha, to je další. To bude bacha. Co dělá, debil? Nebolí. Modrý. Jeden jde k nám, jo? Zabijte si ho. Kámo, to co je za božky? Ne, nejde. Mrtvej taky. Totální bořek stavitel, ty kokot. Nevím, kde je ten poslední, ale od nich. Nevidím ho. Nevidím ho. Vypadám si to velice komfortně, jak pomyslčili někdo z vrchu, ty kokot. Nic, on se netrefí, debil. Blzý bacha. Kdyby bylo nazdar, ahoj, jde na streamu. Poví ho to hodně asi. Čo na to? Já to vidím, že ho to baví. Bacha, teďka dostaneš. On vážně... On nemá šipy. On vážně vyvěsil, kámo, 25 dia na tohle. Okej, na tohle mrdám. No, no, vyvěsil. Já už pana debil. Oranžový surca. Snipel jsem ho defaultním lukem. Kámo, proč mi přijde? U těch modrých upgradeů diamanty, jo? Aspoň. Další nedoskočil. Excitement. Co se tam děje, vole, u vás? Kámo, jste strašný, ale čum, he. Peklo se tam děje nějaký. No, parašutisti, ty kokot. A jo, já to vidím, vole. Oni, vidím, asi nedošlo, jakože asi když použiju jakoby takovouhle vejíčku, že pak spadnu a zabijou se. Nemůžu trefit, debila. Diviku, jde si něco. Ve trefou už? Jak trefovali se staví. Je tam Diviku. Diviku? On je na tom pičusově, jo. To říkám co dobu. Já se ani mám dostat, jo. Jo je. Jo, okay. Už drhá sráč. Dostane strašný snipe. Koukám na to, no. Těsně vedle. Pojď dej mu bouty.
Rastu. Ještě jeden. Jak dlouho? 8 sekund. Mám se dobře, mám se dobře. Jsem dovítaný, no to si jezdíš dovítaný. Máš tady jenom hochu, mně dneska se stalo něco s rukou. Mně s kolenem, kámo. Na to hochu. Já takhle vezmu. Pouty, na tady máš šípy, co jsem pozbíral, když po mě střílel. Já nevím, jestli to je vidět, ale mně se strašně klepe ruka. No to asi vidět není, že? To nevadí, ale mně se strašně klepe ruka, já nevím, co s tím mám dělat. Ale Lelko, zdravím tě. Ty zde stářím. Demenci spíš. Já jsem to chtěl taky říct. Jdeme pušnout dejku. Můžem. Máme modrý udělanou jsou... na dvojku ty, jo, diamanty. Hej, jdeme okay. Pušnout přes ten jejich vrch, ne? Tam nás chodí. Takže ano. Jsem přišel a nic. Ale ne jako moc teda, teď jsem papal zrovna, teď máš se tomu. Já se bojím, že přijdou přes ten vrch, kámo. Tak tam klidně buď. Hele, zničili je, tak dobrý. No tak pojďme na oranžový. Jenom. Pojď na oranžový, ty si tady jsou někde. To hnedka napravo. Kde je otevří šestka? My nemůžeme otvírat cizí Ender. No. Hej, jdu k nám přes ten most. Tak se klidně vrajde, Víko. Kurva. Jeden snipenutej. Už jde, běží jenom jeden Davy, když to. Pojď na oranžový, pojď, oranžový, pojď. Letím. Pojď jo. Říkám, že letím. Já jsem si, že jsi tady se mnou, vuchu. Ne, já jsem snipel ty týpky nahoře. Proč? Ty jsem říkal, že jo, já jsem to ještě nesl nic jako udělat. Joj. To mohly být naše, no. Můžeš veru změnit název. Jsou naše. To mrtví? Jo, zničil jsem je. Let's go, vuchu. Tak jo, tak dobrý. Prutař, kámo, prutař, plesnivej ho, chorybář. Mám ho. Takhle tě nevím proti ochu, teď jenom fialový, musíme tady ty vole vládnout kurva tady tomu středu. Kamo, jaký jsme měli run hned za začátku, no, ty kokos. Měli hroznej ty vole. Čiže na tady mapě se dá dobře tento střed využívat. Ten oranžový ještě jeden někde. Dobrý. Další minus. Ty vole, pěkně no, pohodě. 10 kurva. Ty jsi strašný hunt. Kamo, kde se schovávají? Nemáme kompas? Nemáme. Jo, tam je? Nebo tam, jo, tam se schovává. OK. Ty vole, to bylo hrozný souboj. Ty kokos. Tyš, tyš. Terčo, seš poslední tu? Oranžovej. Poslední oranžovej, no. A pak ještě tři žlutý. Ha, to jsme ale vyjájé. Easy. Já už easy. Musíš napsat GG. 15 minut. So easy. Down on myself, hope you're doing well.